Dobrý deň, vítajte u našej pravidelnej relácie. Dnešným prvým hostom je Lukáš Krkňák, a.k.a. Prase vyžrané. Ty si máš prdel. Když se to ahoj, já jsem Roman, ahoj, já jsem Luke. Takže ahoj, já jsem Roman. Ahoj, já jsem Luke. Rádi bychom vám představili náš projekt a bude nějaké určité videa potom postupně přidávat. A toto je naše takové úvodní video, kde vám řekneme naše nějaké cíle, proč jsme začali nebo co tím chceme dosáhnout. Nastíníme nějaké další projekty do budoucna a víc si nám tady řekne Luke. Kdy to vlastně vzniklo? Tady ten nápad mě úplně napadl náhodou, protože co chystáme ještě ten náš hlavní projekt, tak ten vznikl u mě v kuchyni. A tady ten projekt vznikl tak, že mně se stalo zranění, měl jsem přetrhaný vazy v kotníku, zase jsem řešil to až moc dlouho, nešlo pořádně vylečit, já jsem 4 měsíce nemohl běhat, nic pořádně cvičit. A tak jsem se rozhodl ještě v rámci teda nějaké té propagace si ukázat to cvičení trošku nějak jinak. My jsme chtěli mít nějaký zastánci spíš těch jiných alternativ tréninku, než klasický posilování na strojích a s činkama. Třeba Romča, ten se specializuje na High Intensive Interval Training. To jsou tréninky ve formě kruháče. Většinou se to cvičí 30 vteřin, člověk cvičí 30 vteřin pauza. Nebo to ani jinak, 30 vteřin, 15 Může vteřin. tam být určitě jako jiné ty intervaly, nejznámější asi většina lidí z vás bude znát, tak to je Tabata. Tam se klasicky cvičí 20 sekund, 10 sekund pauza. Samozřejmě potom tam už se to liší, jestli ten odpočinek bude aktivní, pasivní, to znamená, jestli prostě tam budu vykonávat nějakou doplňkovou intenzitu, prostě nějaké doplňkové cvičení o menší intenzitě, aby prostě to tělo nevychladlo, nebo jestli tam bude nějaký maximální úsilí a potom bude fáze toho takzvaného pasivního odpočinku, že ten prostě jedinec to vydýchá a prostě okamžitě půjde zase dál. Jo, to potom i ta délka toho cvičení potom už vyplývá, že buď to bude od nějakých 4-8 minut na nějakou tu svalovou partii nebo na nějaké takové to rádoby kolo, až do nějakého celkového cvičení, těch čistého cvičebního času třeba 35-40 minut. V našich trénincích uvidíte nejenom hit, uvidíte tam tu tabatu, uvidíte i spirání, uvidíte i silovou gymnastiku, že nebude to přímo zaměřené na jednu věc. Jedná se prostě o takovou jakoby všestrannost, nebude to zaměření přímo jenom tady na takovou nějakou tu silovou vytrvalost, bude tam prostě pliometrická fáze, bude tam nějaká část prostě, ta maximální výbušná síla, nějaká ta dynamika pohybu a tady tohle podobně, takže nebude to čistě jenom prostě o tom klasickém, ta silová vytrvalost, nějaké ty intervalové tréninky, maximální intenzita, submaximální, ale bude tam právě že i jiné tady ty varianty. Tak jsem si řekl, že se trošku vyžeru, tak jsem se vyžeral trošku moc. A z 80 kg jsem přibral na 95 kg. Na InBody mi to změřilo 92,5 nebo kolik, to tam bude taky pak ukázka z videa, kde jsem se byl měřit na InBody, všechen kutuk a všechny tady tyhle věci. Ale dosti jsem se vyžral. Já jsem člověk, který rád nosí košile a teď neobleču ani jednu. A ve fitku teďka nosím všude mikiny, aby nešlo vidět, jak moc jsem tlustý. Představte si, že máte tak o 2 čísla větší mikinu, máte ji na sobě a je taková na vás strašně smuchlaná, ale nemůžete to sundat, protože to je vaše bříko. Tak teďka si takhle připadám já. A teď mě prostě napadlo, že tady Romča je doktorát na Masarykové univerzitě a všechno tomu cvičení rozumí a my oba dva děláme v jednom fitku a tak jsem vlastně oslovil Romču, že bych chtěl začít natáčet nějaký videa ohledně toho cvičení, aby tam šlo vidět, každý den, co se stravuju, každý den tréninky, správně hlavně technicky, aby tam šlo vidět, jak se to správně technicky cvičí, protože spoustu lidí cvičí ty různé cviky špatně. A šlo vidět, že i tady tím cvičením jdou přibrat svaly, zvýšit tu všestrannost toho lidského těla. Tu kondici, no, tu fyzičku prostě celkově. Jako. Cíl tady toho projektu je teda takový, že budu dávat na naší facebookovou fanpage, kterou najdete pod názvem t.o/challenge. Na tyto stránky budeme dávat, jak se má vlastně ten člověk správně stravovat, tak vlastně budeme všechno tu dietu napsanou od Romči. Potom tam budeme dávat veškerý můj cvičení plán, co cvičím, jestli ráno chodím běhat, takže vlastně vás pustím do svého osobního života, kde celý den v podstatě budete strávit se mnou. Uvidíme teda, co za ty 3 měsíce, jak se to podaří. Tak jestli se budete chtít víc dozvědět o tom, jak se správně stravovat, jak to cvičit nejenom v posilovně, tak nás určitě sledujte.
A pro dnešek to bude všechno, určitě čekajte další videa. Se mějte. Čau. Čau. Hlavně když vidíme, že většina lidí tam... Počkej, ještě. Přesně vybral myšlenku, vole. T.O. pomlčka challenge. Dělám tam moc... To najdete pod challenge, kde... Hej Luke, nežer to, ještě se to nahrává.